Dobřichovice, nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Šenory u Kácovských. Šenory u Kácovských. Příští zastávka Černolice. Černolice. Příští zastávka Řitka. Řitka. Příští zastávka Řitka, Bučina. Zastávka na znamení. Řitka, Bučina. Zastávka na znamení. Příští zastávka Mníšek pod Brdy, náměstí. Mníšek pod Brdy, náměstí. Příští zastávka Mníšek pod Brdy, kaple. Mníšek pod Brdy, kaple. Příští zastávka Kytín, Náves. Kytín, Náves. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.